V 90. letech jsem spadnul s zepadlem a měl jsem řadu těžkých úrazů. Můj ošetřující lékař navrhl, že bychom ještě zkusili aplikaci plazmy, což teda jsem 5krát absolvoval a bolesti ustoupily. Já jsem 30 let, nemůžu říct bez obtíží, ale můžu sportovat, běhat, jezdit na lyžích. Prostě normální život, a když samozřejmě se nějaké bolesti projeví, tak zase hned se objednávám právě na plazmu. Já to doporučuji všem známým, protože samozřejmě mezi lidmi je nejistota k tomu. Já samozřejmě vysvětluji, že pracuji s vlastním materiálem, žádnou chemii do toho nedostávají. A dá se říct, že koho jsem tam poslal, tak všem se ulevilo. Zlepšila se hybnost, bolesti ustoupily a je to určitě účinný.